jako ta stará rodina. Možná se na něj budu podívat. Možná? Zavolej mi pandrholku. Dobře, paní vyřídím. Kubo, tak co? Ty jsi mě neslyšel? Pandrhola je nemocný. Na co čekáš? A že vy jste nám přišli pomoct, když jsme potřebovali něco k jídlu. Co? To bylo přece něco jiného. Vy jste jenom měli hlavat. Ale Pandrhola nejspíš umírá. To úplně mění situaci. No dobrá, já jsem řekl, že se na něj možná podívám, ale co takhle, kdyby mi na stromě na zahradě rostly jitrnice a klobásky. Na tomhle? No tak trošku fantazie. A jako od kdy klobásy rostou na stromě? Já vím, že ty si poradíš. A kdo to zaplatí? To bude strašně drahé. Tak je už přines. No teda dobře. Si už máknem. Zavolám radši sousedy. Chlapi, pojďte. No, dělejte to. Co se tu děje? Podívej, co mi roste na stromě. No, to bude požušňáníčko. To si dáme. Pojďte, nabídněte si. Kubo, není čas. Moment, tak to ochutnáme. Sousede? Na tu speciální příležitost jsem upekl tento hrdinský chléb. Z toho nejlepšího těsta, které tato silvestra patřila. Jak tím se jak hrdina? Pěkně křupé, ale ta pachuť krupe. Trochu se neměl, no. Kubo, no tak. Ale ano, ale chlapi, nemáte trošku sucho v krku po tom chlebu? Chtělo by to zapít něčím. To je dobrý. Či takové pivo, které mi pod stromem poroste jako houby po dešti. Co si to tu vymýšlíš? Od kdy pivo roste? Roste, že jo? Já. S kým si sakra myslíš, že mluvíš? Čas běží. Tak tedy dobře. Ty ženy. Věc. Je to. Jelej. Ani nezaprší. To je personál. No tak jej, No, abyste neřekli, že jsme takový škrt. Já jí s tím pomůžu. Pojďte to ke mně. Ještě je vychlazené. Máme. Pojďte na zdraví. Letí Pandrhola. Tak souří, chlapi. Doufám, že vám chutná. No, Jste u mě doma, ale? můžeme jet. Ano, nic jsem slíbil, že pojedu. No, Jenom, sláva. ať to má úroveň. Taková maličkost. Pojedu na čunící. Na nějakém střešení. Tomu říkáš úroveň? Tak když budou ve svátečním, nějaký ten motýlek, kravatka. Pane bože, ty si ale vymýšlíš, kde na ty nápady chodíš? No, tak teda, pro toho Pandrhovou to udělá. Je. Tak, Kubo, nasedat. Jen. Tak mužičku, co pak? To bolí. Jak se cítíš? Je ti dobře? Posuná, co? Neboj se, Kuba už je tady, on tě vyléčí. Tak, Kubo, kurýruj. Já nechci umřít. Pandrholo, vypadáš bídně. Vyplavně jazyk. Jakou máte teplotu? 49, úplně Radši se na něj podívám.
dlouho se přepíjel, až došel kam došel. Přetrhal si všechny žíly v těle. Tomu již není pomoci. Cože? Ty švindlíři, ty zloději, ty raubrolumpe, prasata si vymámil, pivo si vychlastal, jítrnice si sežral a teď budeš kurírovat nebo zavolám četníky. Ale četníky ne, to není potřeba. Ještě jednou ho prohlédnu. No to bych prosila. Smrťáku, prosím tě, nemůžeš mi ho podržet aspoň do večera? Jeli jsme snad nahoru. Co si to tam hrmáš? Jenom jsem promýšlel správnou léčbu. No tak se do toho dej. Nebude to vůbec žádný problém. Abys věděl, pan Drolo, to mláto, které si nechtěl dát ani mým dětem, ti může zachránit život. Stačí jenom, když se pořádně přečte. Pětko, přines zlato. Ano. Papek, papek. Smrťáku, opravdu by to nešlo aspoň do večera. Papek, papek. Víš, jak to asi je? Čas už dávno vypršel. Já vím, ale já budu mít pořádnou ostudu s tou mojí doktorinou. Je mi líto. No dobrá, když jsme v takovém honosném prostředí a potkali jsme se tu, nenapijeme se na to? Až to šulo, já přece nepiju. Tak to si musíš dát. Víš, je taková příležitost. Napij. Dobře to tu má zařízené. Že pod strom nám nedala takové dobré. Dej si ještě do druhé nohy. Co říkáš? To třetí chceš? Smrťáku! Napij se, bratřičku, napij! Když to ten patla neplatí. Co se to děje? Vždyť já jsem zdravý. Zázrak, můj muž je zdrav. Ano, zázrak. Co to? Kuba. Ožralej. A tohle. Kosa. To je smrťák. Ženo. Kosu? Ano. Schovej. A ty smrťáku. Pro tebe mám bednu. Do té bedny tě zavřu a už nikdy ani paprsek světla. Drabe, pomož mi ho tam odnést. Tam jdeš, smrťáku. Pro pití. Zabedníme to, ne? To mě bolí hlava, to asi z té doktořiny. Pan Vandrola, dobré ráno. Vidím, že zdravíčko slouží. Slouží. Jsem asi opravdu dobrý doktor. Jo, doktor. No, a taky si zasloužím nějakou odměnu. Co pak? Ty už si nedostal dost? No za kurýrování. Jo, tak za kurýrování. Tohle ti dám za kurýrování. Jen počkej, smrťák si tě najde. Tak smrťáka, toho jsem vyřešil. Do bedny, Jupe. Lakumec jeden, dík jsem to povídal. Co pak bylo? Ale ta doktořina je opravdu fuška. Až mi z toho všeho vyhládlo. Pojď, Kubo, já ti něco uvařím. Co by si zdal? Co třeba polívku. Polívku? Tak se podíváme, co tam má. Třeba kuřecí? Kuřecí. Výborně. Tak já ji pro tebe udělám.